Speciální hokejovou várku připravil partner českého hokeje Pilsner Urquell. Fanoušci tak mohou národnímu týmu na blížícím se šampionátu fandit skutečně stylově. A jejich touha po vítězství by se měla propojit s touhou českých reprezentantů uspět na závěrečné akci sezóny. Várku proto uvařili hokejisté společně s fanoušky. Takto připravený zlatý plzeňský ležák podpoří během šampionátu hokejovou atmosféru v českých hospodách. My jsme se tu sešli proto, abychom uvařili várku, která ten svůj základ má v tom roce 1842 a celou dobu pořád ještě používáme jenom ty tři základní suroviny, to znamená měkkou plzeňskou vodu, používáme slad, který si děláme na vlastní sladovně a používáme žatecký chmel. Tak byla to pro mě premiéra a bylo to hrozně fajn, jsem za to rád. Měl jsem možnost být už v jednom tepivovaru takhle podobným, ale netýkalo se to takovýhle várky, takže to se byla taková soukromá prohlídka a musím říct, tady jsou krásné prostory a jsem hrozně rád, že jsem mohl být u toho přítomen. Speciální várkou vyhlášeného ležáku si fanoušci každý rok připíjejí na úspěchy českých hokejistů. Letos pomáhal fanouškům várku uvařit bývalý reprezentant Martin Procházka společně se současným členem národního týmu Jakubem Kovářem. Propojení fanoušků a hráčů je tedy dokonalé. Tím, že ty Čechy vždycky máte v těch drzech na těch tribunách a že skandujou ty pokřiky, který jako malý kluk jste slýchal a viděl v televizi, tak vám to vždycky dojde, ten moment, zrovna to kouzlo té chvíle a to dělá ten zážitek prostě úžasným. Já si myslím, že tady ta spolupráce je hrozně důležitá, když ty hráči mají za sebou takhle skvělý fanoušky, jako český národ má, protože opravdu já jsem byl přítomen mistrovství světa teďka v Praze, co bylo naposledy, kde byla úžasná atmosféra na všechny zápasy a fanoušci jsou prostě známí tím, že fandějí českým klukům, českému týmu. Takže tady ta spolupráce je důležitá a myslím si, že obě dvě strany si toho vážejí. Pivo teď podle své původní 175 let staré receptury bude po dobu 5 týdnů kvasit a dozrávat. Na první zápas české reprezentace 5. května proti Kanadě bude ale zlatý ležák pro fanoušky připraven. Ve svých hospodách tak budou moci fandit společně pro české hokejové zlato. Tak dnes je to trošku jiný, dneska není vůbec dobrý jest na mistrovství s těma mluvit o zlatu, jo? Musí se jít prostě postupně a dneska už je základ v tom hlavně se dostat do toho playoff, do těch vyřazovacích bojů a pak samozřejmě jít kruček po kručku a ta špička je dneska tak vyrovnaná, že o zlatu by mohlo mluvit 8-9 týmů, takže to je jako když jdete do sezóny prostě. Samozřejmě, že někdo vyhlašuje velký ambice, ale sami vidíte, jak to prostě je a na prvním kružku to kolikrát spoustě lidí nebo týmu už nevíde, takže jít postupně prostě a uvidí se, potřebujete spoustu štěstí taky. Ve finále porazíme Rusko 5-1, takže já myslím, že budu spokojený. Já si myslím, že každý turnaj začíná od nuly, takže vlastně šance má každý stejnou a já věřím tomu, že určitě uděláme playoff a potom už je to i o štěstí, tak já doufám, že medaile bude. A ještě jedna akce bude hokejové příznivce a hráče spojovat. Fanoušci ze tří hospod, které během šampionátu nahrají nejvíc fandících fotek s hashtagem Společně pro zlato, se pak po skončení mistrovství světa mohou těšit na osobní návštěvu hráčů národního týmu. Slavilo se samozřejmě pivem a já nejradši mám samozřejmě plzeňský, takže jsem hrozně rád, že jsem mohl být přítomen tady přímo v plzeňském Prazdroji.